Ne zadní, hned. Ne, Davide, zadní. Levo, pojď. Zvedák. Tlačí. Leva prava. Hop, jo. Blíž k tělu, Davide, blíž. Levo. Doprava se toč. Běž, Davide, pojď. Doprava se toč, doprava. Povola zadní. Povola zadní. Třeba nedlouhé. Blíž musím, Davide, blíž. Blíž. Ten dvojkryt. Ruce Pojď, nahoře. Davide, pojď. Dělej. Leva prava, Davide. Boxuj. Pření zadní. Pravý hák. Dělej, Davide. Dělej. Poslouchej. Zadní, Davide. Jo. A ještě Blíž. tři údery. Levo, no, běž k němu, furt. A už tam spodej ten zvedák. Davide, tři údery. Dělej, Davide, tu zadní. Povola zadní. Víc úderů, dělej. Dělej, Davide, závěr. Dělej, tři údery, tři. Ještě minuta. Jedno. Davide, To tři neví. údery, tři. Zadní. Dělej, Davide. Dolů, když to hýbá. Na prsa. Na prsa to by. Na prsa. Zadní na prsa. Bacha na to. Dělej, Davide, máš? Dělej, Davide, to dělej. Boxuj. Dělej, ještě. Dolů. Jo, ty. Tři údery, Davide, tři. Dělej. Závěr, Davide. Zadní, leva prava. Tady nohy Leva prava, úplně. dělej. Dělej, Davide. Davide, dělej.